Ahoj, já se jmenuji Jirka Vávra a tohle to jsou tipy pro seberozvoj od podcastu Rváči s osudem a dneska si představíme 5 tipů pro lepší sebemotivaci. Tak pojďme na to. Vizualizace je metoda, kterou zmiňuje velký počet úspěšných lidí. Spočívá v detailním vyobrazení toho ultimátního cíle, ke kterému směřujete, a potom vylepení toho obrázku na nějakém místě, abyste na něj často viděli. Jo? Každý den, každý ráno, jo? Každý večer, při obědě, po obědě. To pomáhá udržovat váš mozek v pozoru a nastavený na to, abyste viděli ty příležitosti, které vás posouvají k tomu ultimátnímu cíli. Například Jim Carrey si vypsal šek na $1 milion s expirací 10 let, jo, a podepsal ho asi několik týdnů před vypršením té expirace. Jo. 10 let mu visel na zrcadle v koupelně. A nejvíc je s touhle metodou spojovaný Arnold Schwarzenegger, který snad už někdy ve 12 letech si vylepoval ty polonahý namakaný chlápky vedle postele. Jo. Těžko pak ale vysvětloval rodičům, že to opravdu funguje. Vision board je podobný jako vizualizace, akorát tady se jedná spíš o seznam věcí, který chcete dosáhnout za určitý omezený časový období, jo? Třeba za rok. Můžete si napsat, že chcete vystoupit na 5000 horu, přečíst 15 knih, splodit dceru a pak se rozejít dcerovým soukupem. Je to na vás, důležitý ale je, aby to bylo dosažitelný v tom nastaveném časovém období. Tenhle seznam si dáte na papír nebo jakkoliv ho kreativně stvárníte a potom ho zase dáte na nějaké viditelné místo, abyste se s ním každý den jako potkávali. A ve chvíli, kdy to začnete takhle dělat, tak vaše mysl začne pracovat pro vás. Prohlášení je taková sebemrckácká metoda, ale zároveň funguje pro spoustu lidí i firem skvěle. Jednoduše vyhlásíte mezi svýma kamarádama, kolegama, známejma, čeho se chystáte za určitý období dosáhnout. Do roka uběhnu maraton, tuhle holku nebo toho kluka pozvu na rande, za víkend s ním balík špaget. A díky tomu vytvoříte u ostatních očekávání a sami na sebe tlak. Podobný princip používá například i Amazon, kdy vlastně nutí svoje inovátorské oddělení napsat tiskovou zprávu, jak vydávají nový produkt dřív, než na něm začnou pracovat. Výzva je další sebemrskecká metoda a spočívá ve vytvoření výzvy, který se můžete jenom těžko vyhnout. Nechce se vám běhat? Přihlásíte se na běžecký závod. Bojíte se lítat? Koupíte si letenky do Kuala Lumpur. No a v jednoduchosti vás ten blížící se termín nenechá v klidu sedět na gauči a donutí vás se na to připravit. A to chcete. Ať už je váš cíl jakýkoliv, musíte najít odpověď na to, proč do toho chcete jít. Vy sami totiž od toho cíle něco očekáváte. A když budete vidět, co to je, tak vám to pomůže překonat tu těžkou chvíli, kdy se vám fakt nechce.